Ampak ste, mislim, prostě tam no, ste získali právě druhé místo. A letošním roce taky se chystáte zase právě účastnice tohoto turnaje. Asi jakým pocitem právě budete se zúčastnit tohoto turnaje? Cítím se výborně, připravený a もうとてもいい気持ちです。もう準備も十分にできてますし。Jsem rád za to, že mohu zápasit v Grand Prix. Si, あのグランプリで試合することができてとても嬉しく思ってます。で、前回の名古屋の大試合では、もう見事な KO 勝ちで。すごい強さをパンの宮田に見せつけたと思うんです。ドゥブヌムのドゥブヌウとことのクウステテタケズチャスネコラベザパスウナリゼヌバクステドビチェズル。Takže už naši diváci už se podívali na vás a už oni si myslejí, že prostě jste velmi silný a zápasník. で、期待もすごいされてると思うんですけど。Takže určitě pro se naši diváci a moc očekávají od tebe nějaké impresie ještě víc. で、今回のグランプリはまあもちろん優勝狙ってますよねっていう。No, já jsem přesvědčen v tom, že se zaměřujete na vítězství a na tomto Grand Prix. Ano, přesně tak. まさにその通りです。で、ここでまあ一気にまあレジェンドの選手たちも出ている中で、まあミルコ選手だったり、バンダリー選手だったりっていうのは戦ってみたかったりしますか？Tak když se podíváte na tyto účastníky na Grand Prix, to určitě tam mezi nimi jsou velice známí ten zápasníky jako Mirko anebo Bandarín Silva, ano. Máte chuť právě s nima bojovat? Jak jsem říkal už v minulém rozhovoru, že je to jedno, s kým budu bojovat, ale hlavní je pro mě prostě do toho zápasu odevzdat všechno, co jsem připravoval, co jsem tříbil, tu cestu, techniku, tak ukázat ze sebe to nejlepší a zvítězit. まあ、私は対戦相手はどなたでも構わないんです。私はやはり今まで成し遂げてきた、あるいは準備してきたものを最大限全部出して、まあ、自分のテクニカ、いわゆる技術であり、そして、自分の精神というものを全部出して、勝利に向かっていきたい、勝利したい、そういう気持ちです。どうぞ。いいですか。去年決勝で負けてしまったキングモー選手が今回のグランプリ出てないんですけど、そのことに関しては残念だなという気持ちなのか、どういう気持ちを。Loni jste byl poražen od soupeře ten King Mo, ano, na tentokrát právě on se nezúčastní tohoto Grand Prix. A to vás mrzí, nebo jaký prostě mě. Není to, že by mě to mrzelo, ale je to tak, jak to je a takhle je to správně. A věřím, že kdybych s ním zápasil znova, takže bych, nebo udělal bych všechno pro vítězství samozřejmě a věřím, že bych, jelikož bych se snažil určitě ukázat, no to se bavíme o něčem, co není, že jo, ale kdyby tady byl, tak určitě bych s ním rád zápasil, rád. Ne, že chtěl, ale rád bych s ním zápasil, kdybych s ním šel. Ano,別にその残念か、残念とかそういった気持ちはないです。ただ、まあ実際には、まあ参加なさらないわけです。でも、私としては自分が今までやってきたことを全て出して、まあ試合に臨むっていうのがいつものスタンスです。もし彼が参加していれば、まあ当然、まあやはりまた対戦したいと思いますし、対戦したとしたら、まあ自分の今持っているものを全て出して、ぜひ勝ちに行きたいと、そういうふうに思ってます。対戦するタニオス選手の印象は、印象はどうでしょう。タニオス選手の、はい、はい。テストラップラーベ、で、ワシムソープジェム、ブデ、パン、タニオス。そして、やけまで、
ten dvojmy od něj právě znáte a od tohoto zápasníka? Neznám ho, jakoby, že bych věděl, kdo to je, tak jsem se díval jsem se, zjišťoval jsem si, kdo to je na internetu. Na videa ze zápasu. A je to šikovný zápasník, takový komplexní. Podle toho jsem taky učinil přípravu. Takže kare no shiete no ma kujin deki ni shimasen, ma shiranai no de internetu kara ma video o mitari toka sore ni de kenkyu shimashita. Ma dou shita ka to iu to zennou tekina ma zen homen ni sugureta ma senshu da to omimasu. Ma dakara ma sore ni oujite jibun mo junbi shite ikimashita no de tanoshimi ni shite omimasu. Tak právě jestli máte nějaký záměr, jakým způsobem chcete vítězit? Jakým způsobem? Tak mám svou taktiku, ale tu samozřejmě neproto zrazují. Máte si tím to ale jak vádím vás kdo, i má kupu dělat to zrovna a kažíma se. Ale můžu říct, že jsem na něj připraven ať už v boji vyvstane cokoliv, tak na to budu připraven a budu se snažit jít za vítězstvím samozřejmě. A dobře reagovat. Deši wa mamade mo makasu tame ni ma iroiro to junbi o shite ikimashita. Ma junbi wa bantan desu. Nanode ma ichiban ii katachi de ma kakitai to omotte imasu. Ko jibun no junbi wa nan. Když posloužíte sám sobě, tak jaké máte silné stránky? Sám sebe. Tak, to není úplně na mě, abych to posuzoval sám sebe, ale... Zivun je nakonec zivun no to tadašku a handan deky nájim deskedomu. Ale tak za poslední rok od Grand Prix jsem se snažil na všem zapracovat, jak wrestling, tak jiu-jitsu, i postoj. Takže můžu říct, že na každou ze svých stránek se můžu spolehnout. Avšak jsem stand-upový zápasník, postojový. Takže dočera kato jiu to, stand-up no ano, fighter nan deskedomo, zenkai no Grand Prix kara wa ninjutsu, sore kara to iwairu tachiwaza, sore kara arairu fōmen no sono gijutsu toitta mono wo jibun ga motte iru mono ijou ni sara ni yoku suru tame ni treningu ni hagende ikimashita. ヘッドホンつけてるイメージがあるんですけど、音楽をね、音楽を聴くのがリラックスになったり、集中力を高める。Právě já jsem si všiml, že furt nosíte ten právě sluchátko. Ano, takže máte rád a nerád posloucháte hudbu a hudba vám prostě relaxuje, anebo právě, anebo naopak soustředit se na právě na sebe, anebo na právě vaše obojí. Činnosti. Dělá to i relaxuju, i při soustředěnosti, je to jen takový doplněk, ale většinou právě両方なんです、どちらかというと、まあ、リラックスする時も聞きますし、集中したい時も聞きます。právě paradox je to, že normálně ty sluchátka vůbec nemývám a tady si je nasazuju, hlavně abych měl čistou mysl. でまあちょっとパラドックス、まあ、反対なんですけども普通はあんまりそんなにいつも持ってないんですけどもここでは例えば試合の前とかはやっぱり自分の心の中を、まあ、クリアにするってそういう形で効果があります。差し支えなければどんな音楽ですか？ヤコフズブーポスローハーテ。Poslouchám všechny druhé hudby. Všechny? Ano, od rock and rollu po klasickou. Mo svete no ongak no jan no ongak desu. Iwairu mo klasik kara popular made. Podle toho jaká je situace. Jōkyō niyotte erabimasu. Na večer si třeba ráno nebo přes den si pouštím víc rytmickou hudbu, klidně rock and roll nebo techno. A k večeru si třeba pustím, nebo když jdu spát, odpočívat nebo relaxovat, tak si pustím třeba
třeba klasickou hudbu, klavír, piano, anebo zenovou hudbu si pustí. まあ、朝例えば起きてこれから活動するっていう時はやっぱロックとかテクノとかそういったリズミックな、まあ、音楽を流しますし、まあ、その反対に夜、まあ、これから休みたい眠たい、まあ、眠りたい時はクラシックであるとかあるいはピアノのコンチェルトであるとかピアノのいわゆるピアノ曲であるとかチェロ曲であるとかそういったリラックスできる曲を流しています。短くていいんですけどクラシックで好きな作曲家Then jaké ho skladatele máte nejradši ze sklad a ne z klasické hudby? Z klasické hudby? Jo. Je jich mnoho. Tak sama jdu, ale... Avšak musím určitě jednoho zmínit. Co to, jestli já jdu to sru to? Johann Strauss. Johann Strauss. Konkrétně skladba An der blauen Donau. Ano, skutečně Auge Donau, to je hezké. Nádherná skladba. To je prostě velmi skvělý skladba. Do na toky. Při jaké příležitosti tak rád posloucháte tuto hudbu? Při jízdě autem třeba, když někam jedu, když přijedu na nějaké krásné místo a podívám se. Tato je pak rumou ten celu toky toka, a je vadoka kýdej na vašem jíte, co bude relax celu toky toka. To je toky nikdy nás. Máte nějaké japonské jídlo, které vás nejvíc chutná? Velice jsem si oblíbil takové nudle, nudl soup.